Spolek Muzika et Educatione zve srdečně na přednášku Umění a neurověda v podání Cyrila Hešla. Přednáška a beseda se známým psychiatrem, vysokoškolským pedagogem a popularizátorem vědy Cyrilem Hešlem o vlivu umění na duševní zdraví proběhne 28. dubna od 17 hodin v kavárně Káva s párou v Litoměřicích. Vstupné je dobrovolné.